Osmé kolo bylo premiérou trenéra Jarabinského na lavičce pražské Slavie. A byl to skutečně křest ohněm. Soupeřem mu byl úřadující mistr Slovan Bratislava. A červeno-bílí nezačali špatně. Po 10 minutách vedli na Těhelném poli 1-0. Jenže i tentokrát podlehli tlaku soupeře a mnoha dalším okolnostem. Po trestném kopu Dubovského přišlo Gostičovo vyrovnání, ale to nebylo vše. O pár minut později odmával rozhodčí Benedikt neexistující offside. Binič přesto poslal míč do sítě a inkasoval červenou kartu. Než se oslabená Slavia stačila vzpamatovat, odstrčil Tymko Šilhavého, roztancoval brankáře Jánoše a poslal Dubovského do 100% šance. Přesto mohla Slavia odejít z Těhelného pole se ctí. Pár minut před koncem měl Pavel Kuka obrovskou šanci. Nedal a slavistický fanoušek opět zanaříkal.